Areál Tachovského památníku Mohyla je už od listopadu obehnán páskami a platí sem zákaz vstupu. Město se pro toto opatření rozhodlo z bezpečnostních důvodů. Celé pietní místo hodlá v následujících 2 letech zrevitalizovat. Při nedávné kontrole stavu památníku před nějakou plánovanou údržbou bylo zjištěno, že ten prostřední monument, to znamená sloup i ta trnová koruna, jsou v havarijním stavu. Ten sloup je, jeho ukotvení v zemi je narušeno a hrozí i pád té trnové koruny. K demontáži sloupu, který je na místě od roku 1948, by mělo dojít, jakmile bude k dispozici vyjádření památkářů. Na místo se poté v budoucnu vrátí jeho replika. Příští rok se začne s opravami a do konce roku 2020 by celý památník měl být zase v pořádku. Potřebných úprav by se měl ale kromě samotné Mohyly dočkat celý areál. Počítá se například s opravou přístupové cesty, schodiště či s úpravou okolní zeleně. Celkový ráz místa by ale měl být podle plánu zachován. Mohyla si celkové zvelebení určitě zaslouží. Ano, jsme si toho vědomi a bude tomu věnována patřičná péče. Výstavba památníku na severozápadě města začala už v roce 1946. Mohyla byla slavnostně odhalena v květnu roku 1948. Jsou zde pohřbeny oběti pochodů smrti, jejichž nalezené ostatky sem byly svezeny z celého Tachovska. Původní počet těch pochovaných tady byl asi 216. No a v pozdějších 15 letech až do roku 61 se podařilo přidat, přidalo dalších 16 lidí, takže by jich tu mělo být 232. Identifikace obětí byla hned po válce velmi složitá, přesto lze všeobecně říci, kdo je na Mohyle pohřben? Vzhledem k tomu, že většina z nich byla buď z blízkého koncentračního tábora v Losenberg, anebo z jeho řady poboček, tak to byli buď političtí vězni, což byla původní sestavenstvo toho tábora, ale tam začali, že se z něho postupně stal velký tábor, tak tam začali postupně přicházet i ti takzvaní obvyklí vězni, to znamená ti Židé a různé takzvané podřadné rasy, představitelé národů, které byly poraženy a podobně. Takže takovýhle počet lidí a takovýhle typ lidí. Jak už zaznělo, pietní místo čekají v následujících 2 letech celkové úpravy. Historik Štěpán Čadek toto samozřejmě jen vítá. Ale trošku jsem se nad tím zamýšlel a říkal jsem si, že památníky mají, že by se dali vlastně dělit do 2 základních kategorií. To jsou živé památníky a klasické památníky. Já si myslím, že tam je taková ta dělící čára někde mezi 75 a 100 lety, kde je ten památník ještě živý. To vlastně doteď ještě platilo pro Mohylu a už si myslím, že to pomalu přestává v tomhle smyslu platit a už se z něj stává ten klasický památník. Ne, že by přestal být tím, či je, ale už nežijí ti očití svědkové, prostě ti, co to zažili, a už se to v podstatě v uvozovkách jenom připomíná. Podle Štěpána Čadka by se právě toto mohlo zohlednit při chystaných úpravách. Myslím si, že vlastní Mohyly by se třeba to nové pojetí, že by se jí ani nemuselo nějak dotknout, ale řekněme už pod těmihle těmi schody bych si představoval, že by mohl být třeba park nebo nějaké dětské hřiště, aby ta Mohyla začala být víc zakomponovaná do toho města kolem. Ale jinak si myslím, že ten zelený prostor oddělující od těch domů by měl zůstat zachován, aby pořád přece jenom zůstávala jistým svérázným prostorem, který k tomu pietnímu místu náleží.